OK, jdem na to. Nová hra. Fajn. Ovládání. Pohyb šipky, OK, to známe. Sprint, shift. Akce, enter, mezerník. Menu, X nebo 0. Full screen F4. Doporučuji zmášnout ještě F3, protože to vypadá hezčejc. Aha, no tak to zrovna nechci, já to chci mít v okně, abych viděl chat. Tahle hra je sračka, lol. Jasně, Jakube. Vole, nic nečekej. Čekej možná tak vtipy, které by i člověk bez mozku dokázal vymyslet. To je vše. OK. Teď si naseru, OK, Jakube, naseru si. Jako, vole, jdu si zasmažit GD na můj kvalitní počítač. Ano. Taky jdeme na to. Určitě na... mám už ten kvalitní feature od Roberta. Sakra. Furt nemám feature. Tak to abych šel skočit z okna. Jo, počkat. To okno nemůžu otevřít, protože člověk, co dělal RPG Maker, vole, nedal možnost otevřít okno. To abych vymyslel, vole, jináčí plán. Nic mě nenapadá, protože nemám mozek. Jo, počkat, už vole vím. Takže nejdřív vole. Ježiši. Vyberte svůj preferovaný song. Mhm. Ano, velmi kvalitní výběr, takže Despacito, Deeznuts Trap Remix, Tripalovsky, Damn Daniel Remix, It's Everyday Bro. Co když kliknu na další? Jo, Look at Me, Speed of Sound. To ani nevím, co je. Nějaký nadcore Weep song, hej, to bych si docela dal. Kaišmentke Remix a další. Welcome to my mind. Ruská hymna. Taška plná hulení. Hranatý bloky. Macintosh Plus. To taky nevím, co je. OK, dáme si hulení, protože to je velmi kvalitní song. OK, dáme si hulení. Taška plná hulení. První screeny, STG 1. Sony the Game 40. OK. Bude tohle kvalitní. Střih Kajšmetky, to Kabelovský. Ach jo. VFX Daniel Ořechovský. Obraz Ouja. Nebože. Obra, jo, kamera. Channing Tatum. Režisér, lol, nemá jméno. Hudba, YouTube MP3 konverter. Hrají Matěj Prokeš. Paráda. Můžete táhnout, nashledanou, ano. Sony, dá se vrátit, by the way. To, že po mně chtěl. A tu já neměl. Určitě byl zhulenej, protože po mně chtěl. Plnou tašku hulení a tu já neměl. Vole, můj kvalitní. Moje kvalitní fotka. Vole. Aspoň, že tam není to, co bylo v STG 1, ty vole. Od kdy je tady něco za Jakubovou džuznou? A proč mi cestu blokuje kus dříví? Říká by zase něco vymňoukl. No já jsem ho ale prokoukl. Tak mi na to se jdu podívat. OK, takže už hrajem. OK. Takže Jakub mi řekl, že v této hře jsou secrety, OK. A když najdu všechny secrety, tak bude good ending, když ne, tak špatný ending. A Jakub mi teď řekl, že se dá vrátit zpátky, to jako chceš říct, že... OK. Do té díry zatím nepůjdu, OK, jdu se vrátit teda. Oba jsou špatný, no tak jakože hrajem Sony the Game 2, takže jako, ale chápeš, ne, jak to myslím, jako. Sprintu Iniga, oh, OK, dobře, to je lepší. To všechno nebude trvat, OK, klikám na všechno. Protože, fakt nevím, jakože, Jakub mi říkal, že v prvních 5 minutách hry bude někde secret. Nečekal jsem, že někdo bude číst ten třetí hrob, tak jsem prostě nenapsal k tomu hrobu žádný popisek. Proč mě nutíš sem psat popisky, tady umřel Světloslav. 1 až 2017, OK. Nečekal jsem, že se někdo vrátí, tak jsem prostě
nenapsal k tomu hrobu žádný popisek, tak si nějaký budu muset vymyslet. Tady umřel Pepek 2004 až 1886. Paráda. Nečekal jsem, že někdo bude číst ten, ok, to jsem měl brát asi po pořadě, takže nedá se. Nečekal jsem, že někdo bude číst ten druhý hrob, tak jsem prostě nenapsal k tomu hrobu žádný popisek. Znova. Tady umřel Horác 2003 až 2003, ok, čtvrtý. Nečekal jsem, že někdo bude číst ten poslední hrob, tak jsem prostě nenapsal k tomu hrobu žádný popisek, ok, Jakube, chápem. Ale fakt už ale, tady umřel, přestan číst popisky a tá někam máš. 2005 až 2017. OK. OK, půjdem sem. Žádný secret jako v první hře? Ne. OK. Tady je zase nějaká díra. Já nechci do té díry líst, protože možná bych se už nevrátil zpátky a to nechci. Co je tady? Tady je nějaký rybník nebo co? Tady nic asi není. Do té díly líst nemůžeš, kačiga, ok. Fakt nemůžu, no nevím, no. Ok, ale vypadá to, že jsme... Aha, tady nějaká truhla. Ok. Nic to vole nedělá, protože... Proč by se sem vůbec vracel? Takže, jak můžete vidět, tak jsme na začátku. Vlastně tam, kde jsem začínal Episode Game 1. A tady je nějaká truhla. Vole, to, aby si šel takovou dálku kvůli jedný truhle, znamená, že ji fakt chceš, co? No jasně, tak jo, no, tady máš vole nejlepší item ve hře, obdržel si mobil. Tady si dostal kůži bohu. OK. Věci. Mobil. Fakt si šel takovou vzdálenost jenom, aby si mohl otevřít tu pěknou truhlu, když použiješ tenhle item, tak hraje hudbu jako při intru. Neříkej, že se to nevyplatí, no jasně, že se to vyplatí. OK, takže jako vždycky chceme tašku plnou hulení, protože to je nejlepší song. OK, takže máme první secret, to nebylo tak těžký. Tady nějaká díra, nic. OK, takže tady by měly být hroby. Nikam to nevede, to je jenom pro efekt, aby to vypadalo, že to někam vede. Při tom intru, ale ve skutečnosti to je jenom jeden velký šprým. OK. A to si pamatuju, tam byly nějaký hroby. OK. Je to džuzna. Fakt ale, věř mi. OK. Aby se ti nevybila baterka, jasně. OK, už mě nic nenapadá. Je to prostě vole díra, co jsi čekal? OK. Tu já neměl. OK, se ten song brzo vyměním, protože mi z toho začíná hrabat. To jsem ani... OK, tady nějaký. Sloup, to mě maminka vázala předtím, než se nám rozpadl barák, OK. Fajn. Nebože. Co tak čumíš, OK. Další džuzna. Do té díry se nedá vlíst, a ne kvůli tomu, že to Kaby zaházel, ale kvůli tomu, že se tam doslova nedá vlíst. Jakub to tak prostě naprogramoval v tom jeho makeru. OK. Takže jdeme sem, ty jo. Fakt to je dříví, no tak ale to budu muset použít svůj zapalovač. Proč mám u sebe zapalovač? Protože mám u sebe i tašku plnou hulení! Oh! Ty vole, já vím, proč si pouštím ten song. OK. Nepouštěj mobil celou hrudík, nasrat. Tak jo, lezeme. Kaby mu vůbec nebude vadit, že se mu tam jen tak vlezu. OK, doufám, že jsem nezapomněl, jak se leze ze žebříku. Snad ne. OK. Takže mobil se nám stopl. Nevadí.
Tady spí Jakub, hádám. Jeho rozpočet odpovídá jeho postce, no i když já ani tu postel nemám, ani ten rozpočet vlastně. Slyšíš tu hudbu? Já moc ne. Ok, co je tady? Asi Jakubův dědek. Taky jsem mýval. Jakub má moc pěknou kolekci kuchyňských nožů. Asi s nimi maže máso, na který nemáme. A bože, zapomněl jsem, jak se lze po žebříku nahoru. Chtěl by to knížku na to. Vole. Ta hudba je XXL potichu na schvál, no, aby mohl být nějaký ear rape, ne? Vypadá to, že se mu tady docela rozpadá strop. Aspoň se mu nerozpadl barák jako nám. Tohle je zrcadlo, je horší jak v Mafii Trojce. A to je, vole, co říct. Ok, to ani nevím, jaký je v Mafii Trojce. Nějaký nákupní seznam, počkej, vole, to zkusím přečíst. 3x vajíčka, 1 mlíko, 8 kg mouky, 5x lžičky, asi vaří dort nebo něco. Ok. Tady se mu docela rozpadla zeď, jak u našeho domu. Jakubovi věci do školy. Dělá jako kdyby tam něco dělal. Všichni moc dobře známe, ano. Ok, takže věci pořád máme na mobil, schopnosti, skill, nic. Ok, já jenom tady všechno. Ok, co to je? Zbraň, nic. Ok, já nic nemám. Takže status. Náš milovaný Matěj, chytrý, sexy, vzdělaný, všichni ho milují, ok. Sony pro keš, keřový déšť. Ok. Máš něco v klíčích, Sony, ale off, má profi soundtrack. Ok. Ok, takže tady asi nic není. Ok, takže jdeme dál, ok. Tady má Jakub kopí nebo něco takovýho. Pro pracovní účely, doufám. Tady mu červotočí rozežrali vázu, docela nechutné, co ta dnešní zvěř dokáže. Tady má zase bordel, prase jedno. Ani uklízet po sobě neumí. Věci klíče, Sony, sítě, ty tam jsou v klíčích, ok, a to jako... Jako co? Něco jsem si nevšiml, nebo co? Nějaký krabice, do kterých se ani nepodívám. A když já tak moc rád šmejdím u ostatních, mi připomíná, jak v prostředu vždycky hosté prozou hostiteli barák, aby věděli, co mají ukrást. Pěkná fotka Hradce Králové, kde ani nebydlí. Proč to tady vůbec, vole, má? Nevím. Ok, takže tady asi nic nebylo, nic zajímavého. Bo aspoň jsem si ničeho nevšiml. Jenom říkám, že všechny secrety itemy jsou v klíčích, ok. Fajn. Dveře jsou zamčené na kód. Špatný heslo, hajzle. Hej, tak ale Jakube, co to je? Vole, tak já nevím, jak tohle to funguje. Jo, nákupní seznam, počkej, cože, vážně. Zkusím to přečíst. 3, 1, 8, 3, 1, 8, 5. 3, 1, 8, 5. OK. Pohoda. No. Za tou hromadou šutru to nikam nevede. Teda vede to dopředu, ale tam absolutně nic není. OK. Ale jsem tak chytrej, víš jak. Tam to už vůbec nikam nevede. OK. Tyjo, cestu mi blokuje kus dříví a došel mi zapalovač, takže budu muset něco vymyslet. Právě se ti odemklo kraftění v menu. Je docela jasný, jak to funguje, takže ti to nemusím ani pořádně vysvětovat. No nevím, Jakube. Jako. Crafting. Crafti věci. OK. Železný prach.
Lepidlo, ok, ingredience. No, nic z toho nemám. Crafty zbraně, crafty oblečení. Při nazbírané recepty 249 až 250. Počkej. Vrať se zpět do té místnosti a udělej větší inspekci. OK. Tady má zase... Po blížší inspekci si našel krumpáč, wow. Já jsem říkal, že jsem se na to měl podrobněji podívat, OK. Co polička, no. No tak to je zase jediná věc, do které jsem se nekouk, tak jako sorry. Jsi našel lepidlo, aha, přímo z Teska, to je můj druhý oblíbený obchod, hned po Matěj Marketu. Jo, super, to jsem zapomněl. Fajn, takže... OK. Tak. OK, takže už bych to měl. Použít páčidlo, ano. Há, dostal jsem tě kuse dřeva. Nyní použij svoje ruce, díky kterým neudělám ani dva kliky. No, to je pravda, no. Počkej, nemohl jsem jít. Nemohl jsem, ok. No, tak se zase tady, jsem mu tady rozbila krabice, určitě si na ní sedl. Ok. V té skříni se něco hejbe, nejsem si jistý, jestli chci vědět, co v ní je, mám ji otevřít? Jo, radši ne, hele. Ok, jo. Pane bože, vole, co to? Doufám, že víš, jak funguje bojový systém, no to nevím teda. Prostě buď dáš bojovat nebo zdrhnout. Když dáš zdrhnout, tak máš nějakou šanci, že zdrhneš. Ale nemůžeš zdrhnout ze všeho samozřejmě. Když dáš bojovat, tak prostě dáš útočit, což je defaultní útok. Když své postavy budeš levelovat, tak dostanou skilly, který buď potřebují MP, body nebo TP body. MP získáváš itemy a takovýma věcma. TP zase získáváš útočením a taky když tě nepřítel hitne. OK, při soubojích můžeš taky používat věci, který můžeš i v menu mimo fight. Nezapomeň si ekvipovat věci na postavě, aby si nepadl jako Sony při Sony do game 1, OK. To víme. Ale to, že v skvělu nemám nic, OK, tak zautočíme. Jakub Desu. A nebože. OK. To nebude tak těžký, OK. Ty jo, jako si na tom dá docela záležet. OK, tady je další skříň. Tahle skříň je prázdná, proč tady vůbec je lol? Nevím lol. Lopata, haha lopata. To by byla k čemu. Se bude hodit jakože ale, našel si krumpáč. OK. Co je tohle? Nějaká sněžka tady. OK, takže můžeme jít nahoru. Tahle hromada dřeva mi docela jakože ale blokuje cestu. Co s tím mám jako dělat? Nevím. Mapa celé České republiky tady. OK. OK. Tak jdem sem. Co je tady? To vypadá jako kdyby se někdo do toho papíru zakousl. OK. Nic tady. Nějaký papíry. Jsem zapomněl, jak se čte. No, jasně, vole, Sony. Co je tady? Tak se podíváme, co tady Jakub má. Takže. Máme tu taky tady cement. Pak tu máme práškový guláš. A lepidlo. No vidíš, že mi tady přece jenom nabídneš něco užitečného. Našel se lepidlo. OK, díky Jakube. Už jsem popisoval dost těchto hromad, aby ti došlo, že tu není nic důležitého. No je naby, Jakube. Jako, víš, že se mám dívat do všeho, jak jsi říkal, takže... Pane bože vole, pod dírou? Pane bože vole, jak hluboko to ještě vede? To se mi nějak nelíbí. Ty jo, mi připomíná náš barák. OK, dříví.
Natěším si nějaký dříví. No tak těž, ne? Tohle bych asi nechtěl, aby mi spadlo na hlavu, co? Malej krápník, lol. Hned ho mám 64. Proč by jsem vůbec kaby dával barikádu, vole? Kdo by sem chodil, no i když jsem tady vlastně já. Hele, lano. To se možná i bude hodit. OK. Je to plný vody. Asi aby měl co chlastat. Kit jeden. Tady jako teda nic, jo. Běž zpátky, máš krumpáč lepidlo o dvě místnosti zpátky, ale já tady chci bejt, co jako, nezájem. Jdu teda zpátky, no. Tahle hromada dřeva mi docela jakože, jo, fajn. Jo. OK, takže... fajn. Co je tady? Co je tady v těch věcech pro hrabu, jak vole v popelnici? No vidíš, jaká to pěkná čepice, našel si čepici za sekáče. OK. Co to je? Si koupil v sekáči, ale možná i v mekáči. OK. Alright. Tak jdeme, tady nic tu není, nic. OK. Tohle je první oblast hry, a kde taky hra docela jakože začíná, OK. Tyvo, tak to bude trvat díl, než jsem čekal. Takže jestli se chceš vrátit nebo něco, tak ještě můžeš. Teda proč by ses vůbec vracel, ale vejít dovnitř. Asi jo. OK, jdeme na to. Konec tutoriálu. Wow, tohle byl tutoriál. No dobře. Fajn. OK, tady nic. A tady. Škoda, že je zadělaná. Jsem se chtěl podívat. Tak budu potřebovat asi další páčidlo. Takže musím někde najít, musím někde najít ingredience. A tady asi nic, takže koleje vedou tam.